Dobrá, takže vítejte u druhého dílu našeho českého tutoriálu o Bitwig Studio verzi 5. V tomto dílu to by mělo být takový poslední nudný díl, kde si ještě nebudeme nic tvořit a skládat, projedeme si, co tady vidíme, všechny ty ikonky a řekneme si, co je tak podstatný nejvíc. Předem bych ale řekl jednu věc, a to je to, že doporučuji, jako nejlíp se to naučíte, když si to vlastně projedete sami a začnete to používat. To znamená prostě, já se tady zaměřím na jenom některé věci, které používám já, ale doporučuji, když takhle najdete na cokoliv myší, tak se vám ukáže v angličtině, co ta věc dělá. Na to si kliknete, jo, a prostě vyzkoušíte si, co to dělá a řeknete si časem. Prostě nemusíte to dělat hned na začátku, ale je to podle mě nejlepší věc, způsob, jak se to naučit. To znamená všechno si to proklikat a říct si, je tohle jako k něčemu pro můj workflow, pro můj způsob práce, jo, pro moji tvorbu, je to k něčemu užitečný a buď to začít používat nebo ne. Takhle nějak by měl vypadat Bitwig, když ho otevřete z začátku. Tady máme časovou osu a tady máme různé nástroje, kanály. Ještě bych si ujasnil terminologii, takže máme tady jednotlivý tracky, jo? A vlastně tady to nám vlastně ukazuje všechny čtyři různý typy tracků, které se vyskytují tady v tom programu, jo? Je to instrument track, audio track, FX track a master track. Těch můžeme mít libovolné množství. Přidávají se tak, že tady máme ikonku add, kromě, když nepoužijeme klávesovou zkratku, která je nám jako command T, předpokládám control T na PCčku. Takže zkusíme si přidat instrument track, OK. Zkusíme si přidat audio track, jinak on se, takhle já jsem si klikl někam, vždycky se to přidá za to, co máte nakliklý, za ten track, který máte nakliklý. Kdybych já chtěl přidat třeba mezi ty dva instrumenty jeden audio, tak si kliknu na ten instrument 1, dám přidat audio track a teď máme tak jo, instrument audio. A můžeme to třeba použít k tomu, že tady budeme mít různý VST nástroje, nějaký synťáky a tady si je budeme třeba nahrávat do audia. To bychom, tak když už jsem u toho, tak si ukážeme to routování. Já když se na to teďka kliknu, tak tady vlastně nevidím nic, žádný detaily, ničeho. Strašně důležitá věc podle mě. Když se podíváte tady vlevo dole, je to Ičko. To Ičko mějte neustále zaplý, doporučuji. Je to takzvaný inspektor panel, který je tady po levé straně. A v tuhle chvíli, když já si takhle klikám na ty jednotlivé tracky, tak tady vidíte jejich detail. Můžete si je obarvovat. Možná ty barvy jsou tady různý škály, které si můžete vybrat, jo. Barevní. Já používám v jednom projektu ne jednu tady z těch škál, ale překlikávám si je a beru si prostě to, co mi nějak tak sedne. Víš, no mám to defaultní. Takže takhle třeba, jo, tady vidíme, když kliknu třeba na ten audio track, tak tady vidíme jeho vstup a jeho výstup. Znamená, jde nám to do masteru a nemá to žádný vstup. Já kdybych to třeba nahrávat nějaký synťák, který bych měl tady, tak buď můžu poslat to audio rovnou do toho našeho audio tracku 2, jo, tady vidíme audio to tracks. Jenže to by pak vlastně šlo skrz něj pouze. Já bych to spíš udělal tak, kdybych si chtěl, já bych spíš měl tady ten synťák, nechal bych ho hrát přes master a tady bych si udělal, to bych mutenul, teda tady pomocí toho MK máme tady, že jo, mute, solo klasicky a record. Vlastně to record je zešedlý, protože tam nemáme nic na vstupu. Já bych si tady dal vstup z instrumentu 1, máme možnost pre a post. To je celkově jednoduchý, znamená to pre-fader a post-fader. Pre-fader vlastně je to, že ten signál není ovlivněný tady tím faderem de facto. To znamená hlasitostí. To si vyzkoušíme později. Chtěli bychom nahrávat instrument 1, dáme třeba post-fader. V tuhle chvíli se nám tady zabíjela tato ikonka nahrávat, tak já bych si ji aktivoval takhle. No a teďka kdyby mě tady něco hrálo, tak vlastně
si můžu tady paralelně nahrávat, aniž by to nějak ovlivňovalo to, co slyším, tak si můžu nahrávat to, co mi tam hraje. Za chvíličku si to vyzkoušíme. Takže vlastně, když už jsme se dostali k tomu ičku do dole, tak se podíváme, co tady máme dál. Takže tohle to je teda takzvaný arranger view. Tam si vlastně, když tvoříme nějaký song, nějaký track, nebo nahráváme, který na časové ose si tady zaznat, prostě klasicky dáme vlastně nějaký vývoj toho v čase, co vlastně je slyšet. Doporučuji jednu věc, pokud jsem to ještě neudělal, tady nahoře máme vlastně 1, 1, 1, 2. To je časová osa, ale je to vlastně v těch beatech a barech. Já si po každý aktivuju hned na začátku, když mám pravý čulík tady nahoře. Show real time ruler. A v tu chvíli tady mám vteřiny, to znamená 1 vteřina, 2 vteřiny, 3 vteřiny. Jo, když se na to kliknu a potáhnu dolů, a většinou zoomuju takhle blbě, že si klikám tady na tu osu a zoomuju si pomocí, že táhám tady tu osu nahoru dolů. Případně mačkám klávesu Alt a kroutím myší. To se dá pak použít kdekoliv. Kroutím myší, kroutím kolečkem, scrollem myši. Takže tady vidíme teďka krásně časovou osu, to je super. Tady máme, jsme v tom arrange view. Druhý základní pohled v Bitwigu je tady ten mix view. To je to, tady co se říká clip launcher. Jo, clip launcher. Já když třeba tady dvojkliknu tady na to políčko, tak se mi tam vytvoří klip prázdný. Když znova dvojkliknu, tak se dostanu tady do editoru, takový malý editor, do kterého bychom se rovnou dostali, když tady vidím ten edit, tak to bychom byli zároveň, bychom ho měli po celý obrazovce, tenhle ten edit view. Já jdu zpátky do toho mix. Takže jsme tady, to je ten clip launcher, já tady můžu mít ty různý klipy, můžu si je zase obarvovat, jak chci, jsem dal pravý čurlík. No, případně tady v tom inspektoru si je můžu obarvovat. A pak se takhle kliká tím spouštěj. Jo, tady bych si pak nahrával to, co mi hraje v tom, jak jsem si nastavil předtím, to, co mi hraje v tom instrument tracku 1. Tady mezi těma dvěma základníma arrange a mix, mezi clip launcherem a arrangerem, se přepíná pomocí klávesové zkratky tab. A to je ta klávesa, kterou budete používat úplně nejčastěji, jo? Takže to by mělo být každému snad jasný. Tyhle ty základní pohledy stají nic. Tady dole máme potom, když zase podržím se nad tím, editor panel, to znamená, že mě to nepřepne, když jsem třeba na tom arrangeru, tak mě to nepřepne do toho celého editoru pohledu, ale ten editor mi vyskočí jenom tady dole, jo. Když na to kliknu. Zároveň to je klávesová zkratka E. Tady vedle máme automation panel, to se mi vyskočí jenom tady dole, to se dělá pomocí zkratky A. Automation A, edit E. Já je moc nepoužívám, ale protože on se tam dostanete tím dvouklikem, jo, na ten příslušný klip. Device panel D, jo, tady bychom viděli ty nástroje, které bychom tam měli a efekty. A tak podobně. Mixer panel zase nám vyskočí. Pomocí MK se to zapíná, vypíná. Tady máme malinký mixáček. Tady máme ty 4 naše základní tracky. A pak pátý, FX a master. Když jsme tady, tak vlastně tady ten FX, tomu se říká, to je jakoby takzvaný send kanál a tam vlastně si můžu dát nějaký efekty a tam si můžu pak pomocí tady těch poťáků, potenciometrů virtuálních posílat. Používá se tam většinou, že máte delay a reverb, tak se tam můžete posílat ty různý kanály v různý míře. A odsaď vám to jde pak do masteru, jak je tady vidět. Tak, co tady máme dál? Jo, takže tohle je browser tady vpravo dole, tady je ta lupička, tady máme pak projekt. Jo, takže vlastně vidíme základní nastavení toho našeho projektu, nějaký info. Důležitá ale věc je tady files. A tady pak, když mám, třeba se nám stane, že máme nějaký starý projekt a objeví se nám hláška missing files,
tak tady pak najdete ty, které vám chybí. Případně tady vidíte, které jsou externí a které vlastně, když ten projekt uložíte a budete ho třeba chtít někomu sharenout, tak ty externí, ten člověk asi pravděpodobně mu bylo chybět a můžete tady collect a save, zatáhnout si přímo do toho projektu, pak se vám objeví tady a můžete to sdílet i s nima. Zároveň ty chybějící můžete pak dohledávat skrz tohleto. To samý platí o těch pluginech. Často se stane, že vám nefunguje pak nějaký plugin z nějakého důvodu. Tady najdete ty chybějící pluginy a můžete si je pořešit, dohledat. Jo? To je hodně důležitý a používám to až moc často. Jo. Tohle to nepoužívám vůbec. Tady to používám hodně. Tady se nastavují MIDI kontrolery, ale i klávesové zkratky. Jo. Já když jsem to, mám to aktivovaný, tak já když si třeba bych chtěl třeba tady ten mute, třeba bych si chtěl namapovat na něco tady na klávesnici, jo. Tak si tak na to kliknu, je to zelený a teď já když tady zmáčknu třeba Q na klávesnici, tak to máme namapovaný. Teďka já to vypnu, to mapování, a v tuhle chvíli zmáčknu Q, tak se nám mutnu, jo. Důležitá věc je, že tak to svá zkrátka na rozdíl od třeba jiných programů, co jsem dřív používal od Abliku, tak to takhle používat na více, jedna klávesa jde na více, že se nepřepíše zkrátka. Když použiju jinde tu klávesu, tak to neznamená, že tam se mi vypne na tom druhém, jo, můžu mít tady a tady mi to můžu udělat solo. Vypnu, jo, a teď se mi to takhle aktivuje. Mute solo, jo. Super důležitá věc. Zároveň, když to mám takhle zaplý, tak tady napravo mi vyskočí panílek, kde vidíte všechno, co jsem aktivoval a mám tady detaily toho. Jo, mám tady solo, mute a mute. Jo, a dá se tady nastavovat konkrétně, jak to funguje. Tady máme pak ještě klávesnici, to nepoužívám vůbec. Důležitý jsou i tady ty panílky. Jo. Doporučuji se je proklikat. Dám tady pak spouští různý. Třeba jsme tady v tom clip view, tak to, tady to používám hodně. My máme třeba, já si to chci zapnout úplně všechno. Takhle. Tak vlastně. Tady teďka nemáme nic. Tak to vypnu, protože to neříkáte. No víte co, projedeme si to, až tam něco, až to nebude prázdný. Beru zpět. No, ještě bych řekl k tomu základní orientaci. Co tady nahoře je důležitýho. Jedna věc, kterou tady ještě v té 5 teda nemám a rovnou si ukážeme, jak ji teda přidat. Jo, všimněte, tady je hodně důležité, tady ta ikonka. Ta nám vlastně spustí takový panel zase toho clip launcheru v rámci tady toho arranger view. Akorát je to matoucí, že tady to máme vertikálně, svisle, a tady máme to samý horizontálně, tedy vodorovně, jo. Já jsem vlastně nedořekl základní terminologii. Tady máme teda naše tracky. Tady vidíte scény, které jsou tady vodorovně. Scénu, když si spustím, tak se nám spustí všechny klipy, což je další termín, který jsme si tak nějak řekli. Klipy jsou tady ty jednotlivé barevné obdélníčky, které obsahují nějakou informaci. Ať už audio, anebo MIDI. Tady máme vlastně ty scény teda takhle svislé, takže tam, když kliknu na tu scénu, tak nám spustí všechny klipy v té jednotlivé scéně. To bych doporučoval mít za preferred, je to super. Dále, když si kliknu nějaký ten klip, tak se nám tady objeví, který normálně tam není, když budu někde kliknout tady vedle, tak ten klip, tak ten, jste si všimli, tady klip není nikde. Když nakliknu klip, tak se nám objeví klip a já si, když se objeví další možnost, co s ním dělat. Třeba hodně důležitý je, a to já používám často, scale 50 a 20%. To znamená, že se nám vlastně roztáhne na dvojnásobek nebo zmenší na polovinu. Důležitá věc je bouncy place, to si probereme později. Ale tyhle ty věci si všimněte, že já mám tady takhle oranžově. To znamená, já mám připlý na tu lištu, jo. Třeba já bych chtěl, jo, ještě hodně používám ten double content, škoda, že to tady nemám, takže to se zrovna ukážem. Já když tady kliknu na tohleto, tak se nám tady objevilo ta 2x2 a v tu chvíli se nám to připlo na tu hlavní lištu tady. Takže tam bych si doporučil, teď co budete často používat funkce, tak si je takhle připnout. To platí vlastně o všechny tady ty menu, tady v tom play, tady mám vlastně všechny připnutý. Jo, ty kontextové menu si můžete takhle krásně. Jo, add instrument track, to je třeba dobrý, to sam rovnou můžeme dát.
Add audio track, který se používají často. Jo, všimněte si, tady, to je teďka tady. Instrument track má tady ty klávesnici, jakoby audio track má jakoby waveformu. Pak tam jsou ty další dva a to je FX track a group track. No, tak, FX track se používá, jak jsem říkal, že nám znám tady pošle ten send efekt a group track. Vlastně vás to skoro nepoužívám. Protože já group track používám, ale já si dělám tak, že když si zmáčknu shift, označím si třeba takhle všechny ty naše tracky a zmáčknu command G nebo control G, tak se nám ten group track vytvoří a zároveň se nám rovnou přidají všechny ty tracky do té grupy, kterou si pak takhle můžu otvírat a zavírat. Můžu si takhle přejmenovávat. A tedy. Já bych řekl, že to bude pro teďka asi tak všechno, aby jsme to drželi na nějakým rozumný časový délce. Jo, ještě tady nahoře teda, když ještě se dojedeme tady tložištu, tady vlastně, co je hrozně důležitý, je BPM, nastavení. A tady je ten symbol, loop. Jo, v tuhle chvíli, když to zaplí, tak se nám jede ve smyčce, tady ten šedý obdélníček ukazuje to, co nám jede v té smyčce. A když si všimnete, jak se mi mění ta ikonka té myši, tak takhle se taková ta... A to používám hodně často, že měním dílku, jo, když takhle potáhnu, měním dílku toho, co mi loopuje, to se vlastně v průběhu používám, furt, když dělám nějaký track. Tohle je pak důležitý, jo, tady je extrémně důležitá věc, vlastně budu narážet často, tady ty ikonky, jo, vlastně teďka by nám hrálo to, co máme spuštěný tady, jo. A ten arranger by byl ignorovaný. Tady si spustíme, aby hrálo to v tom arrangeru. Jo. Nebo tady nahoře pak, aby hráli všechny v tom arrangeru. Když já pak bych tady spustil nějaký klip, tak jsem tady aktivuje zase ta šedá, že nehraje a zpátky bych... Jo, už nám hrál ten klip a ne ten arranger a jsem zpátky aktivoval tohleto. A to bude najíždět často, a to si pak jako vyzkoušíme všechno. Takže já bych řekl, že to bude všechno v tuhle chvíli. Děkuji za pozornost a vidíme se brzo u dalšího dílu, kde už budeme něco tvořit, nějaký zvuky. Tak zatím čau.